OK, tak tohle je to nejvíc perfektně naložený auto dřevem, který jsem kdy viděl. Jak tohle sakra dlouho dělali? Perlí srkem zrásu další videa a venku je teďko pochmurný počasí, aspoň teda u mě tady, pravděpodobně u vás. Já jsem si říkal, co tak natočit a nemůžu točit nic jiného než nějaký pozdivní video, abychom aspoň to nějak sprůměrovali a měli pozdivnější náladu. Nevím, jak na vás to na mě počasí hrozně moc působí, takže dneska se podíváme na uspokojivý videjka, perfektně zapadající videjka a tedy takový, který jsme ještě neviděli, nebo videjka, budou to videjka plný fotek. No, se vám budu líbit, pokud jo, chtěl byste další takovýhle videjka na nějaký pochmurný dny, nezapomeňte nechat like, budete tady 300 lajků, natočíme další uspokojivý, veselý videjka, co nejdřív v budoucnu. Každopádně kouze pohodlně usaďte a jdeme se podívat na první věci, OK? Jako první tady máme úplně uspokojivý balíček, který někdo vyzvedl na poště a vzal si na to svoji tašku a ten balíček do té tašky zapadl úplně na centimetr přesně, takže tohle to je úplně, tohle ty věci ti zlepšují den úplně v základu, OK? Půjdeme dál. Co tu máme dál za obrázek, OK? Na tohle člověk čeká celý život, než se mu nic takového povede. OK. Tady týpek měl svoje bombony v nějaké krabice a zatřepal s nima, aby mu vypadly a potom ale nic mu nevypadalo, ale furt tam něco měl. Tak se podíval dovnitř a zjistil, že ty bombony se takhle krásně vyskládaly, takže nebyl z toho vůbec smutný a jo, jakmile koukám na něco sladkého, tak hned mám lepší náladu. OK. Tady to je nějaká věž, nad kterou se usadilo sluníčko a perfektně to zapadá. Vypadá to jak takový ten ovladač na. Co to je? Na Xbox? Na VR, něco takového, taky ten svítící ovladač s tou kuličkou na konci, ale. Přitom to je úplně luxusní budova se sluníčkem. O ano, uspokojivé. O můj bože, další jídlo. A ještě k tomu moje oblíbená, jedna z nejoblíbenějších sladkostí, to je tofík. Nevím, jak se jmenuje v angličtině, tohle to je tofík, který zapadává přesně. Stroopwafel se to jmenuje v angličtině. Waffle. A zapadlo to přesně na Starbucks kelímek. OK, co je tohleto? Tohle to je penízek, který přes úplně krásně funguje jako nějaká zátka na krém nějaký holky. Nevím, co to je za krém, ale fakt to vypadá moc uspokojivě. Tak snědl bych to, ale tady to není kýdlo, co je tohle? Že tady týpek zapomněl, že se napouští vanu a pak do ní vlezl a ta voda byla úplně, ale úplně přesně na krajíčku té vany, takže to nepřeteklo, ale byl tam úplně až, že jo, po hlavu namočený. Já třeba nemám tady tu díru vepředu, teda mám tam díru, právě že to nemám zakrytý, takže já nemůžu napustit úplně plnou vanu, jinak by mi to vytýkalo, ale kdybych měl tak toto, i tak je to velice uspokojivý, OK, co si budem. Krásně, perfektně zapadl ten týpek, nebo to asi nebude týpek, když mám nabarvený nechty. Ta holčina zapadla od té vany úplně perfektně. Tuhle to vypadá úplně příjemně na první pohled, ale když se k tomu řekne nějaký příběh, jak to vzniklo, tak to je velice uspokojivý. Tuhle to je týpek, který si koupil nový dům, ale zapomněl si tak nějak jakoby otestovat, jestli se mu vejde auto do garáže a potom když zkoušel parkovat, tak tuhle to spodní jeho střecha a to nad tím je prostě nahoře ty dveře daný. Takže takovýhle 2 cm má mezi tím, aby se vešel do garáže, ale vejde se tam úplně perfektně, zapadl tam, takže paráda. Tuhle to fakt zlepší den, když si koupíš nový barák a teďko zjistíš, jestli vůbec funguje garáž pro tebe. OK, tuhle to je nová lednice a jo, tady ty table waters, ty stolní vody do toho zapadají úplně, že úplně nádherně. Jak na výšku, tak dokonce i na šířku, když se podíváte, tak tady to prostě tady nenacpete už vůbec nic, tam je úplně perfektně daný. Tuhle to chcete mít při prvním pohledu, když odevřete ledničku vychlazenou vodu takhle vyskládanou. Bože, miluju to. OK, co tu máme dál? Tohle to je nový stůl pracovní, který si pořídil, který úplně přesně zapadá do nějakého divného vykousnutí z divy baráku. A jo, tady bych fakt chtěl pracovat. Upřímně, tohle to je nádherný. Já tady taky zapadám jakoby úplně krásně přesně. Tady vidíte skříň, vedle té skříně je postel, hned vedle té postele je tady stůl a ten skončí hned u zdi. Prostě není tady taky nic, takže já jakoby taky tak nějak zapadám, ale není to tak moc vidět krásně jako tady, takže jo, tuhle ten stůl byl určitě dobrá koupě. Co tu máme dál? Další uspokojivá věc jsou tuhle ty Xbox 360 hry vyskládaný v krabici, který úplně přesně zapadají. Tohle to jsme vždycky líbilo. Tohle jsem nechápal. Třeba, že určitě i vaše, i moje mamka něco někde uklízí nebo vyskládává. Vždycky se jim to povede udělat takhle, ale když to potom chcete udělat vy úplně stejně, tak to tak nefunguje, OK? Ať to je třeba achtovka do školy, nebo já nevím, svačina do školy, nebo právě nějaký hry, nebo cokoliv. Vždycky to mají ty rodiče líp vyskládaný než my. Hej, co si budem? Prostě na to mají talent. Třeba jednou to taky takhle budeme mít. OK, co tu máme dál? Tohle je roh koupelny, který musí samozřejmě někdo čistit, musí to luxovat, ale ten lux do toho zapadá úplně na milimetr krásně přesně, takže tam akorát jednou projedeš, dvakrát jsem tam a je to hotový a nemusíš sundavat nástavec cokoliv. To je fakt příjemná situace, když máš uklízet. OK, co je tohle? Týpek hodil svoji plácačku na mouchu. Týpek hodil plácačku na mouchy
na tu mouchu, aby ji zabila ve vzduchu, nebo aby ji sejmula ve vzduchu. To nevím, jestli úplně funguje, ale hodil to nahoru a ona se ta plácečka perfektně zasekla tady v tom nějakým divným střešním okně, nebo co to je. A teď tam visí a nemůže jí sundat, což je docela nepříjemný, ale to jak tam zapadla je úplně, že... To se ti dvakrát v životě nepovedlo podle mě, takže pěkně, no. A doufám, že moucha už je pryč a jakože živá, ale že už je pryč. OK, co je tohleto? Pomáhal jsem mým rodičům uklízet. Všechny jejich koření byly takhle vyskládaný v krabici. Já to říkám, vidíš, rodiče prostě mají tuhle to vyskládaný. I podle výšky, i podle všeho možného. Tady vlevo dokonce tady byla nějaká divná díra, tak tady dali další krabice. Prostě mají to vyskládaný, umí nakládat s místem. OK, nechápu to. Oh, můj bože, tuhle ta krabice na cereál. Je doma, ten týpek ji má danou ve skříni a do té skříně úplně přesně zapadá, jak kdyby ta skříň byla vyrobená pro ní, prostě úplně tam zajede i ze zhora, i ze spoda, se dotýká jenom jemně a je tam, tohle je nádherný, ok? To musíme tak uspokojit, to potom vyndavat, i to tam zandavat, cokoliv, o můj bož, to tam tak krásně sedí, úplně náhodou, ok, co je tohle? O, to si děláš srandu, tohle teda němčina, pokud se nepletu, což není úplně příjemný, ale hej, ne, to není němčina, bo je to němčina? Ne, není to němčina, tady jsou kroužky, nevím, co to je za jazyk, takže to asi vám neřeknu, ale je super na tom to, že tady ten, tady ty bločky lepící, ty poustnou, co jak se to řekne česky, prostě tady to lepí a vy tam můžete na to, do té knížky nalepit cokoliv, napsat si k tomu poznámky, tak přesně sedí do tuhletý mezery mezi textem a krajem stránky, takže on si může tady vedle toho textu hned psát poznámky, takže to bude mít hned vedle toho a nebude to muset nějak odstřihávat nebo cokoliv s tím potom ty holky dělají nebo tak, chápeš. Kluci to asi nedělají, ale to je fakt příjemný na pohled. OK, tohleto si děláš srandu. Skříň. Okay, tohle to asi se děje častěji, protože si vyměřuješ, kolik máš tady místa a jak s velkou skříní by měl člověk koupit, takže pak potom sedí, ale je to fakt uspokojivý. OK, co je sakra tohle? Týpek chtěl vidět nějaký prášky nebo co to je, ale zasekli se mu v tom otvoru takovýmhle způsobem. No to není úplně běžný způsob, jak si zaseknou věci v bevíčku, že se dva kroužky takhle o sebe. OK, tohle to s tím určitě nepočítal nikdo, když to vytvářeli. Jedno, to není euro, to je koruna, tuhle ta nějaká, tuhle ta mince, úplně přesně zapadá do víčka od flašky, že jo, od piva pravděpodobně, což jsem nevěděl, že se zkouší, nebo tak, nebo nevím, jak na to ten týpek přišel, ale sedí to tam a je to fakt uspokojivý, až jsem se z toho bouchl vo stůl. OK, co tu máme dál? Tohleto je, OK, jo, takhle, to nevypadá na první pohled úplně uspokojivé ani nic, ale je to dort v krabici, který si schovávají někam ho převáží, ale jsou to dva nezávisle na sobě koupený dorty, prostě kterým zbyly v lednici a úplnou náhodou zapadají do sebe, takže je můžou dát takhle do jednoho kruhu a oni se někam vyjedou, což je super, nemusí jeden vyhazovat nebo dojídat nebo cokoliv. Jo, to bylo uspokojivý, minimálně pro ty lidi, kteří s tím měli pracovat. Okay, co je tohle? Jo, oni stěhujou gauč tady a potřebují ho samozřejmě prodat skrz chodbu nějakou a naštěstí koupili akorát široký gauč, který můžou prodat, aniž by to házeli oknem nebo střechu nebo kudy se to potom dělá, když to nejde prodat s chodbou. Okay, co je tady to? Týpkovi tady spadlo víčko z jeho pití do nějakého děrovaný prostě podlahy tady u nějakého jezera a nestratilo se, ale vypadá to i tak uspokojivě, takže ho tam nechal. Ok, tady má barel, který zapadl úplně, ale úplně přesně do kufru a může ho tím pádem odvést. Zajímalo mě, co by udělal, kdyby se mu tam nevešel, ale něco, k čemu potřebuje, takhle obrovský modrý barel. Zajímalo mě, jestli to zavře, protože podle mě, když to bude zavírat, tak se mu to, no pošupne se mu to ještě, ale jako je vůbec štěstí, že na šířku to tam je. OK, tak tohle je to nejvíc perfektně naložený auto dřevem, který jsem kdy viděl. Jak tohle sakra dlouho dělali, netuším, ale je to obdivuhodný. OK, to jak tady jsou vyskládané ty klády. Pěkně. OK, další věc, která není teda perfektně zapadla, ale nevěděl jsem, že taková věc existuje, jsou normálně kadeřníci a holiči pro velbloudy. Když se podíváte, koukněte, tak dobře to vypadá. Tady ten velbloud, který má něco trochu vyholeného. Asi to nebude teda pro něj úplně příjemný nebo tak, ale těžko říct, hej, vypadá fakt dobře. Co je tohle? To je uspokojivá fotka, reálná, neupravená, z Havaje, prej teda neupravená, nevím, jestli mi tomu chce věřit, protože tohle vypadá fakt jak z jiný dimenze. Prostě vlna, to je vyfocená fotka pod vlnou, do které ještě svítí sluníčko, na Havaji, hodně se mi to líbí, je to fakt uspokojivý, jdeme dál. Co je tohle? Tohle jsou nějaký trubky, které nevím, z čeho vedou, jestli to nějaký topení nebo tak, ale to, jak jsou rozvedlí, o můj bože, to je tak precizně udělaný, tohle je fakt a perfektně se to tady vejde prostě na ten strop. OK, musím sejmout svůj klobouk nad tím, kdo to vytvářeli. Co je sakra tohle? Tohle je nějaký most, který bych teda úplně netestoval po něm chodit ze zhora, když se podíváte, jak je úzký, ale
ale ta voda modrá se odráží ze spora na ty kameny a vypadá to fakt krásně a magicky, jak z nějaký hry, pěkně. Ok, tuhleto si děláš srandu, tuhleto má být jedlej dort, tuhleto celý se brej dá sníst. Těžko říct, kam fajně znám lokalitu a tak takováhle věc stojí, takováhle sranda, ale prostě, hej, je tady dort s detailama úplně neskutečnýma, takže tleskám. Co je sakra tohle? Tohle je nějaký bismut, což je kámen asi, a ten jeho tvar je úplně, ale úplně magický. To vypadá nějaký absolutně vzácný předmět z nějaký videohry, fakt jo. Mě zajímalo, kolik takováhle věc stojí a co to sakra je. Toto vypadá úplně úžasně. OK, tuhle to je zvláštní palma, která roste dokonce nad vodu, aby z nějakého důvodu to tam prostě přitahuje. A týpek si prostě tam dal, jak se mu řekne, hamoku, něco takového. Tuhle ta prostě zavěze tam tuhle tu síť, kde můžeš spát, chillovat, číst si, co chceš. Takže takhle krásně nad vodou si leží. To musí být, mě by zajímalo, jaký tam má prostě vzduch, jaký to tam prostě je na pocit takhle ležet nad mořem. OK, co máme dál tady? No ano, o můj bože, že tady týpek píše, že jeho přítelkyně tohle to dělá úplně pokaždý předtím, než je sní, že vyskládá takhle ty medvídky do duhy a jo, tohle by asi kluk jen tak nenapadlo, tohle by kluk jen tak neudělal, ale hej, to je to, proč jsou asi holky tak oslňivý, protože tohle to je úplně, že vtf, proč bys tohle to dělal, ale ve výsledku to vypadá fakt pěkně, je teda hraní si s jídlem a s jídlem se nehraje, ale chápeme se. O můj bože, tuhle to podle mě má každá babička udělaný nějakým způsobem doma, že má takhle vyskládaný čaje, naprosto přesně, krásně. Takhle otevřeš šuplík a normálně to stačí. Normálně si jdeš udělat čaj, aby se zlepšil náladu, aby se uspokojila tak. A tady otevřeš šuplík a to ti stačí, nemusí se ani dělat ten čaj dál. OK. Já myslím, že tady na tom to je perfektní místo, kde to můžeme dneska ukončit. Pokud se vám to líbilo, chtěli byste něco podobného příště, kde věci perfektně zapadají, nezapomeňte nechat like. Pokud to bude přijít za lajku, jak jsem říkal, natočím pokračování co nejdřív. Napište do komentářů, která věc vás nejvíc uspokojila, která vás nejvíc překvapila a tedy mě, abych pravdu řekl, tento fík asi byl nejlepší, tento fík pro mě byl nejlepší, ten na tom kalíšku s tím Starbucks, to se mi líbilo nejvíc. Napište do komentářů, co se líbilo nejvíc vám, tak tež tady můžete nechat odběr na chvíli, pokud ještě nemáte, plácni tlačítko, odebírat a bavání se uteklo, tak tež videjko můžete s dalším kamarádem kvadrat kamínat se společně a nechat se uspokojit a zlepšit si den společně od tuhle toho pochmurného počasí. Já teďko udíkám na Twitch, na Rocket, tady každý den streamujeme, hrajeme Mafii jedničku, moje poprvé v životě, můžete přijít. Budu se na vás těšit, 18 plus content, každopádně jak spolu zvládnem. Já ještě jenom zkrát děkuju, že jste se dívali, no a brzo, za pár hodin u Radši Verika, sám budu pět těším, mějte se zatím krásně a na sklep!